Tak jo, já vás tady vítám, velice vás vítám. Dobrý den, dobrý den. Dneska tady, co to tady máme? Nedá se to vůbec popsat, je to šílené, je to fakt šílené, ale to vůbec nevadí. Ok, tohle to vypnem, to snad nebude potřeba, tady face kamera. No, tak já bych to vzal asi v obráceně a podíval se úplně na všechno. A co jsme minule neprobrali? Ajajaj, karamba. Tak to půjde úplně normálně. Kam bychom tě usadili? Je to tak. Wow, to je šílené. Ano, jedeme, pořád jedeme dokola a asi stopne. A jak se to zastavuje?